koukám na nové fotky na Facebooku. Holky, přemýšleli jste někdy o tom, že je lepší než čekovat svoje kila na Facebooku, ty kila vůbec nemít? Stačí k tomu málo, aspoň polovinu času co trávíte na Facebookích věnovat pohybovým aktivitám. Nějaký tipy najdete na www.jesnejes.cz a něco si teďka s Luckou ukážeme. Holky, určitě věnujte aspoň 30 minut takzvaným aerobním pohybovým aktivitám. To znamená chůzi, kombinovanou chůzi s během nebo běh. Běh, až budete na tom trošičku, co se týče kondičky, líp a budete takový zdatnější. Když vyběhnete nebo vyjdete se, ale pořádně podívejte na své tělo zevnitř, zkontrolujte si ho. Takže vytáhněte hlavu nahoru, stáhněte kostr směrem dolů, aktivujte bříško, otevřete hrudník. Tak koukněte se na svoje nohy. Špičky by měly být rovně, stejně tak kolena směřují na špičky. To by mělo být vaše výchozí postavení. Pak když se rozejdete, tak pořád kontrolujte ty kolena nad těma špičkama. Chůzi můžete různě nakombinovat, nemusí to být obyčejná chůze, můžete kombinovat třeba dlouhý kroky. Pojď, Lucko, dlouhý krok, pořád koleno je nad tou špičkou, anebo třeba vysoký kroky. Pár metrů vysoký kroky, pár metrů dlouhý, pár obyčejný a pár metrů třeba běh. Po běhu nebo chůzi si najděte nějaký plácek a trošku si zacvičte. My vám s Luckou ukážem cvik na zadek. Takže výchozí pozice je pozice ve výpadu a budeme zvedat koleno. Pořád si to hlídám, koleno špička a jdu nahoru. Super, Lucko, pojď. Nahoru koleno. Udělejte si třeba 20 opakování a samozřejmě se opakujte i na druhou nohu. Další cvik vám zaktivuje stehna, to je taky hodně důležitý. Postavte se na šíři boku a půjdeme do skvotu, jo? Takže Lucko, zadek jako dozadu a nahoru. Tady si strašně hlídejte ty kolínka. Pojď dolů, Lucko, ať ty kolena nejdou dovnitř. Strašně moc důležitý. Stažený bříško, vytažená hlava a jedem. Zase pojďte 20 opakování hlídat kolena. Paráda. Dalším cvikem aktivujeme zase svaly na středu těla, výchozí pozice bude pozice kleku, pojď Lucko. Tak v pozici kleku je hodně důležitý, abyste pořád měli aktivitu toho bříška. Tady nesmí být lavor, ukaž Lucko to blbě, když povolíš, tak tady byste byli prohnutí, ale vy pořád to břicho musíte mít hodně zaktivovaný. Hlava je v prodloužení páteře, tak držím to mírně pokrčený lokty, tak a teď z téhle výchozí pozice zvedni kolínka. A polož dolů. Nádech a s výdechem zvedni kolínka. A polož dolů. Nemusíte ani tak vysoko, stačí mírně nad zem. Aspoň 12 opakování. Další cvik je zase v pozici v kleku, ale dohromady s bříškem budeme aktivovat i zádový svaly. Takže jdeme do pozice kočky, opět do kleku. Pořád jsou stejný pravidla, aktivita břicha, mírně pokrčený ruce pod ramenama. Tak a teďka budeme vytahovat paží, co to jde do dálky a s výdechem ji stáhneme podél těla, jo? Takže nádech a výdech, ještě pojď. Nádech vytáhnu a výdech, držím bříško, mírně pokrčený loket a stáhni to dolů, vytažená hlava. Nádech a výdech, zase 12 opakování a pak samozřejmě vyměňte paže. Další cvik je zaměřený na břicho, hlavně na to spodní břicho, který je hrozně důležitý. Tak, Lucko, zvedni nohy do pravýho úhle. Tak, tohle v tomhle výchozím postavení je hrozně důležitá zase ta pozice toho vašeho bříška. Je potřeba mít stažený žebra dolů a pořád přitisknutý bedra u podložky. Nesmíte se prohnout v bedrech. Hlava vytažená do dálky, otevřený hrudník. A teďka bez toho, aby se vám odlepily ty bedra, pořád to tam držím, fixuju ten střed, budete pokládat přídavě jednu druhou nohu na zem. Takže položím a vrátím do stejné pozice. S výdechem položím a vrátím. Nádech, výdech položím, pořád držím. Nic nám neujede, aspoň 20 opakování. Na závěr se holky nezapomeňte protáhnout. Důležitý je opakovat cvičení aspoň 3x týdně a více tipů najdete na www.jesnejes.cz. Tak hodně štěstí, pusťte se do toho.